nemocný. A fakt jako ve mně ta energie byla, ale v té době, kdyby mi to někdo řekl, bych se rvala za to, že to není pravda. A dneska třeba, když mluvím s různýma lidma, kteří třeba už to mají taky za sebou, si tím prošli, tak mi to potvrdí. Jo, řeknou, máš pravdu, v té době byli jsme na to pyšní. Druhý za mě. No, za sebe taky. No, takže je to tak, jako, že to člověk musí jakoby přijmout s tou absolutní pokorou a v té duši to musí mít vyčištěný a pak vlastně přijímá, že každý si to může dělat, jak chce a pro ten daný jeho vývoj je to v pořádku, že jo. A pokud někdo za mnou přijde a má ve mně tu důvěru a chce po mně tu radu jenom, co se týká té stravy, tak já potřebuji mít čisté svědomí, že to, co mu říkám, že je dobře. A já dneska nemám čistý svědomí, když někomu řeknu, že maso není zdravý. No, takže já prostě pro mě je úžasný, když tadle nějaký prostě tým jakoby určí, jestli ten metabolismus toho člověka to maso dokáže zpracovat. To, že ten člověk ho třeba nespracuje duchovně, to mě fakt tu chvíli nezajímá. Mě zajímá to, jestli jeho tělo, se kterým nemocným on za mnou přišel, to maso umí zpracovat. Jo, pak se bavíme dál. Mě by zajímalo, pane Kerle, jak jste se dostal k učení Rudolfa Steinera a co vás nejvíc na něm zaujalo? Kolik který máme hodin času? No, já jsem začínal u doktora Tomáše, jak jsme se bavili dole, který mi vlastně otevřel ten vnitřní svět meditace a těchto těch věcí. A bylo to taky postavou, kdy jsem co si vlastní hloupostí nadrobil a byl jsem trochu už jako zralej taky to tady dobrovolně skončit a v ten den jsem přišel k doktoru Tomášovi a ptal jsem se ho, jaká je moje duchovní cesta a protože on dobře do mě viděl, že o tom moc nevím, tak mi řekl velice jednoduchou radu. Já jsem měl takový frajerský sakko se zlatým knoflíkem a říkal mi, tam, kde máš ten knoflík, tady prostě do hrudi, tak tam odtud se usmívej na Pána Boha. A to mě tehdy stačilo. A takže jsem tehdy se domníval, že doktor Tomáš bude můj guru a patřil jsem mezi ty začínající, kteří se k někomu chtějí nastěhovat do duchovního podnájmu tomu katolíku. A po několika letech jsem si začal uvědomovat, že v tom východním, jak Eduard říkal lidsky, nekonečný rozplývavý mír a to všechno, že mi tam něco chybí a že se nechci rozplývat a že vlastně ani ten doktor Tomáš, ani buddhismus a yoga, i když to jsou překrásné věci, takže mi nedávají dostatek protisil nebo sil na zpracování toho, co ke mně přichází ze světa, ať už jako agrese, anebo jako svody, to bývá většinou horší, ale ani síly na to, abych zvládnul sám v sobě něco. A tak jsem se na tom ašramu Tomášových považoval za jakýhosi outsidera, který k ničemu není. A v té době zase asi mělo něco ve mně postoupit, takže jsem začínal pomalu chápat ten Kristův impuls podle doktora Steinera, ale to by bylo možná další povídání pro mě. Já to asi co nejvíc zjednoduším, pro mě bylo podstatné pochopit, že tak jako každý máme svou auru kolem sebe a čím jsme kdo čistší nebo proláskovější, tím je ta aura mocnější a jde pořád dál a dál, tak ve Steinerovi jsem pochopil, že v momentě, kdy byl Kristus křižovaný, tak ta jeho láska nebo ta aura jeho lásky obepěla celou zemi i se vším lidstvem a jednou provždy se tam protisklo. A to je pro mě něco jiného. Tohoto pochopení vím, že Kristus není jedním z řady zasvěcenců od Laoce přes Buddha, ale ani že nepřines žádný nový učení, ale že je obsahem svého učení trvale. A to je obrovský rozdíl. A prosím, nemluvím církevním jazykem. Já se přiznám, že spoustu let mě pojem Ježíš Kristus byl tak protivný, že
jsem to nemohl poslouchat vůbec a bylo velice pracný dojít z těch východních nauk, které opakuju, jsou překrásný, ale pochopil jsem, že pro mě nějak jsou slabý a že to od doby, kdy vznikal buddhismus, že jsme prošli dalšíma inkarnacema a že jsme nabrali zase dost všelijakých negací a já potřebuji ten svěží impuls, který je trvale zpětý se zemí a to, tak tomu rozumím i u doktora Steinera, přičemž nechci být zařazovaný mezi, nebo takhle doktor Steiner sám se nepovažoval za žádného duchovního učitele. On říkal, nevěřte mi, přesvědčte se, a přirovnával se třeba k učiteli matematiky, který žákům dává na vědomí jen to, co by mohli pochopit sami, kdyby tomu měli třeba tu praxi, nebo horský vůdci, který jenom ukazuje ty krásy, ale lidi už musí šlapat sami. Takže tady je naprostá svoboda a i třeba nově objevuje krásy buddhismu, krásy indických učení, ale umí to zařadit. Dokonce jedno z překrásných věcí bylo u doktora Steinera, když popisuje, jak Buddha v duchovních světech byl přítomen Ježíšově narození. To je překrásné čtení, jak tam byla souhra toho duchovního řízení celosvětového. Teďka. Ono by to bylo asi na dlouho. Nevím, jestli je to natolik zajímavý, ale můžeme někdy povídat. Já si můžu, já bych se chtěla zeptat na duchovní příčinu epilepsie. Jestli je možno nějak o tom pohovořit? Já nejsem jasnovidný, abych to věděl sám za sebe. A v tomhle tom jsem právě u té epilepsie velice opatrný, protože těch výkladů jsem čet několik. Jednak, že to je sednutí nějakou zemřelou duší, jednak, že to je následkem něčeho z minula, ale to by možná Maruška věděla, nebo podle pana Kočího, protože tady já nejsem přítelem takových těch zaručeně správných, ale nebo jinak řeknu, nevím, radši nevím, než tím. No, já můžu říct, že hodně teď studuju pana Kočího, jestli vám to něco říkám, ta kniha o duchovní léčbě, teď i pan Jilek to tady má, i ty Pavlovo rozpravy, a můžu říct, že už jsem to teda několikrát použila a vždycky to bylo s velkým úspěchem, kdy on právě u té epilepsie říká, že aby jsme hledali v té rodině, jestli někdo nezemřel. A já jsem teď poslední případ, byla maličká holčička, ta maminka se ke mně nemohla hned tak dostat, byli zdaleka a měla záchvaty poměrně často a já jsem jí říkala, a nezemřel někdo ve vašem okolí? Ona říkala, ano, zemřela babička. Tak jsem říkala, helejte, než se ke mně dostanete, prostě to zkuste, jenom se pomodlete za tu duši té babičky. A já ty lidi učím takovou jednoduchou vizualizační techniku, kdy to ten človíček, který má tu epilepsii, tak se dá do bílého nebo zlatého světla. Ta zemřela dušička, ta babička se dá do zlatého světla, mezi tím běží zlatý provázek, přestřihne se to a ta maminka se pomodlí, aby vlastně ta duše odešla skrze lásku a vědomí Ježíše Krista, aby opustila to dítě. No a maminka mi volala asi za týden, že prostě úplně super, že prostě to dítě je v pořádku. Takže už jsem to zažila víckrát. Vždycky, nevím, samozřejmě budou případy, že ty lidi řeknou, nikdo široko daleko neumřel. Jo, já jsem se s tím nesetkala. Vždycky, když ke mně někdo přišel s epilepsií, bylo tam úmrtí. To samé se mi stalo u krovky, to samé se mi stalo u srdečních chorob. Jako řekla bych, že tak, jak to popisuje pan Kočí, já z té praxe to můžu potvrdit, že takhle to je. Jo, ale neříkám, že jsou výjimky, samozřejmě výjimky jsou vždycky a všude, jo, že ta karma bude silnější než nějaká přivtělená duše, jo, ale funguje mi to. A když třeba nevím, ty lidi třeba řeknou, my nevíme, jestli někdo, jo, tak vyloženě myslím si, že to je to, co, o čem Karel povídá.